V rámci benchmarkingové iniciativy zjistilo město Zlín, v jaké je ekonomické kondici. Jedná se o neformální združení, které chce zvyšovat efektivnost činností pomocí výměny informací, zkušeností a dobré praxe. A podle výsledku patří v této oblasti město Zlín k těm nejlepším. Byly hodnoceny především dva ukazatele finanční zdraví a celková ekonomická kondice. V tom finančním zdraví šlo o to hodnotit všechny obce s rozšířenou působností v České republice, což je asi 206 obcí. A hodnocení je od A po F. A je nejlepší, a to jsme s radostí dostali i my. Model porovnával stav finanční zásoby města, ukazatele dluhové služby, stavy provozního salda, lhůtu splacení závazku a poměr přebytku provozního rozpočtu k dluhové službě. Druhé hodnocení se zaměřilo na finanční kondici, kde bylo zařazeno 64 měst. Díky koronavirové krizi přeci jenom některé města v tom hodnocení se propadla o níž, na nižší stupeň. Nám se podařilo udržet se v, tom, v té kategorii A, a je to hezká příležitost poděkovat všem ekonomům, ekonomkám, které pracují na tomto výsledku každodenně na magistrátu města Zlína. Výsledek hodnocení je pro město potvrzením, že s financemi nakládá účelně a hospodárně.